Já mám dvě masky, protože jednu mám z loňska a vlastně mi jenom tam dostříkali to nové Ečko a jinak se to nechalo. Mě hrozně baví ty kaníčky a ten lev, který vychází z těch kaníček a je to imitace toho dresu. Vzal jsem si ji a chytám s ní teďka většinou zápasů a taky je to i důvod to, že je taková světlejší a hodí se nám asi víc k výstroji, kterou mám taky převážně bílou a stříbrnou. A druhou helmu mám novou úplně a to jsem se nechal inspirovat Davidem Rittichem z Calgary. Já musím říct, že jsem začínal s tou tmavou, protože jsem neměl udělanou tu starou. Jak se mi vrátila ta loňská, tak jsem si řekl, že když se mi dařilo v ní minulý rok, tak ji nemůžu zahodit do koutu. Tu tmavší mám většinou teďka do tréninku, abych si tu starší tolik neopotřeboval. Každý ten golman je specifický a každý věří něčemu jinému a má třeba nějakýho talismana třeba na té helmě, ale já nejsem úplně pro to, aby jsem tam měl show na té helmě a radši se držím dole, než abych vynikal na tom ledě úplně.